Vláda také navrhuje rozšířit do pracovní teda smlouvu o provedení práce ze 150 na 300 hodin. Toto rozhodnutí za prvé rozšiřuje významně šedou zónu. Není žádný důvod, proč by to mělo být 300 hodin šedou zónu pracovně právních vztahů, a podle výpočtů, které byly provedeny některými experty spojenými s odbory, to bude znamenat ztrátu 8 miliard korun ročně. Čili tím by se jenom toto rozšíření, nebo kdyby se zrušilo toto rozšíření ze 150 na 300 hodin, měli bychom schopnost financovat hasičský záchranný sbor. Je to pravděpodobná ztráta, předpokládaná ztráta 8 miliard. Čili opět je vidět, že ideologický cíl oslabit pozici zaměstnance je důležitější než například rozpočtová odpovědnost.